Ondrův první noťas. To není noťas. Tak Ondrovo první jabko. Placatý. Si pojím zabrat. Musíme pak pustit šednírový, jak to vidí, co jsi měl, kdyby se náhodou vracel. Pěkná krabička. Zaber. Je tam. Tak. Ty jo, to mají v obalu komplet. Aha, to je ten ňoučký. To už zpátky jako asi nedám. Adaptér nejmenšího kalibru. Pro tak malý notebook, tak velký adaptér. Chce to kabel. To je do zásuvky. Jo, tak. Dobrý na zásuvka. To je jako do malé zásuvky, jo. To máš spíš prodlužku. Tohle dáš přímo sem. Do zásuvky, anebo prodlužku. Ty jo. No, až to je vymakaný. Ty prachy, a tady mám co? To je jako návod, jo. To je hodně velký, já jsem čekal, že bude pod tím schovaný. Teď jsem to jako plánem porušil. Takhle už se asi neznám. No, je docela těžký. Něco vážit musí. 2 kila má nebo kolik? No, namixuješ, no. Tak pojď. Ukaž těrbinku. Je to on? Já jsem ho vlastně ještě ani pořádně neviděl. Radši to natáčí, že to jako funguje. Nebo nefunguje, aby jsme měli důkaz. Že jsme to pokazili hned. Čínská lež. Ber jazyk nás. Prostě tady není napsaný česky. Nebo norsky. Tady je napsaný use English for the main language. OS 10 includes a built-in screen reader called VoiceOver. OK. Český body layout. Takže já chci asi český, ne? Kverty nebo kverec? To nikdy nevím. Poprvé se to naučím. Český je to, takže kverc. Ne. Jen to dohledá. Už. Jo. Já na to nevím klikat, já klikám tady vlevo a to nefunguje. Jo. Už tam je plocha. Green. Green, to budu muset sestříhat. Password. Full name. Account name. Ondrej, dobrý. Budu nějaký ten, Orel. Password. Tak nějaký heslo nedám. Dávám heslo, abych na to nezapomněl. Heslo. Heslo. Parádní. Utíkej. No.
Super, to se mě líbí ta plocha, to je dobrá. Ty jo, tu plochu mají pěknou. Ale prostě nefunguje to klikání, nebo jako nevím. On kliká špatně. Internet. A ten nebude fungovat, že? Aha, welcome. Proč já jsem si koupil takovýhle notebook, můžeme říct. Jsi koupil normálně Windows. Pohody. Tak jo. Jo, stej, Ondra.